řekne, paklík je menší balíček, třeba paklík karet. Jo, takže paklík je litr mlíka, jo. Mhm. Kapnul jsem na to, jo? No. Tak to je fajn. Nevím, to je dement. Nevím, pro koho to je fajn, ale pro někoho to je fajn. To je kus debila. Kdo pak zase je kus debila? Divočák. Proč pak to je kus debila? Tak já tady útočím po jelenovi. A o mě srazí, když chci druhou ránu po něm. To je dobře, ne? Já jsem se netrefil. To je špatně, ne? No to je. Proč? Já tě nesnáším. Ježíš, já tady zaslyším zvuky v tom lese. To já taky. Zvykneš si. Já myslím, že po mně zase gostěj... No jo, je to gostěj, no, co se mě snaží zavražit, jasně, že je. Konečně. Proč mě to překvapuje? Ty jsi snadno to překvapitelný. Asi jo, hele, asi fakt jo. A zase pojišťovák. Pojišť, chlápek. Dejte pokoj. Nedaj, to je to. Já tě celá existence spořitelníků spočívá v tom, že ti nikdy nedají pokoj, ani v hrobě. A ještě po mně hážou smlouvy, no. Ani v hrobě ten pokoj nebude. Ne. Já bych se nedivil, kdyby do Rakví normálně dávali reklamy. Šmejdi. Audio Rakev. Audi Rakev. Která ti bude vyhrávat znělku od T-Mobile? No. Tyve, já se vsadím, že to by i to tělo mrtvý normálně vstalo a odešlo jinam. Tak tady není jeden skeleton. Tady je 4 skeleton. No tak to je vždycky lepší než jeden, ne? Jo, tak to není lepší, chlapče. Jak to? To ti můžu klidně potvrdit. Rozhodně to není lepší. Jo, on má chlapec hvězdičku, no to se na to podívejme. Vyšla k tomu nějaká studie? Nevyšla. Oni to jsou gaunerofóni. No tak. A zase smívá. O to má bavit. U mě neříkejte, já jsem na cestě. Doplnil jsi pec? No, nějak několikrát jo. No, takže ne. Můžeš to říct ale... na rovinu, ale já se nebudu zlobit. Ale jo, doplnil, ale já jsem teďka na průzkumu. Já jsem regulérně našel 5. dungeon. To je dobře. Kde to zase jsem? Jo, teď já jsem zase na tom začátku těch megalitů, monolitů, nebo co to je. Zůžil taky pěknou štreku. No tak já byl zvědavej. To je dobře. Ale šel jsem na blbou stranu, no. To není dobře. Okej, spawn point nastaven, no paráda. Trfím ho. Co pak, Radík, v čem je problém? Stamina! Použij Eikiru v dar? To ti dá regeneraci staminy. Ten Jan je cheater. Použij Eikiru v dar? Pěli to. Jak v inventáři není místo, to můžu říct taky. To můžu říct taky, že to zrovna bude hrát do karet. Jelení podváděj. Mluvíš pravdu? Ježíš, nechci postavit pec, chci postavit bednu. Ja. Co je tohleto za bullshit? Víš. Okej. Okay. Se nedá. Nebuď zmatenej, proč jsi jak Maďar v kukuřici, Raďák? To jsou podvody.
To je spousta podvody. Co bys dělal, kdybys byl jelen? Asi bych utíkal. Tam. Proč od tebe? Ne. Kde na takový věci chodíš, chlapé? Zkus záda. To já jdu asi sám do dungeonu, no. Jestli se ti nechce přijít za mnou. Ale já to zkusím. Je to daleko, je to u těch předchozích dungeonů. No tak je to daleko, no je. Je to jako, ono to je daleko, ne, že ne? 5 a 7. Jaký 5 a 7? Klávesy na jídlo. No, zase to máš bordel, že jo? Nemám. 5, 6, 7. Na jakým tlačítku máš krumpáč? 1. OK, to není špatný. Na jakým tlačítku máš luk? 8. OK, to je absurdní. To je moc cesty, 8. Není. Jak není? To je na druhé straně klávesnice. Že já to mám přeřazený na tlačítku na myši, víš, je, dole. Je, on je zas divný. Já taky, ale no, nikomu to neříkej. No. Já mám 6, 7, 8 na posraných tlačítkách. Na posraných tlačítkách? Ne, posrávám jenom bazény. No jo. To je tvůj limit, jo. A do hajzlu. To je tak, když čekáš jeden kostěj a pak tam je 4 kosti, no do prděle. Tak tady je taky kostěj. Já jsem tam měl 4 kostěj a jeden měl hvězdičku. No, ten, tady ten taky, víš. Ale ty jsem měl pořád jenom 1 kostěj. No, ale s hvězdičkou. A já jsem tam měl kostěj s hvězdičkou a ještě 3 normální kostěj. No, to je blbý, no. To je docela blbý. Aspoň jsem hned tady. Jako to je hodně blbý, no. Prdele. To je docela fakt 4. Že jo? A je, a do, za co já, jsem to udělal za krabinu? Ne, a on nemohl počkat na mě, ne. No ono to je docela kritický teďka, víš? Musel jsi tam jít sám. Ještě, že jsem odložil důležitý věci zpátky. Ještě, no, že jsem nebyl daťák a nestratil jsem všechno. A já jsem si proto potom zase přišel. To může říct kdokoliv. No tak dobře, no. Jo, tak jak uděláme tohle, tak to netuším. Já jdu za tebou. To bys byl hodnej. Nebo takhle, snažím se. To jsi, i přesto jsi hodnej. Ježiš. Tak veškerý kůže zpracuju na další štít. Všechno, proč jsem sem šel, zpracuju na další štít, to je výborný. To se šikula, no. Já už vždycky, hele. Nech mě bejt. Tady je asi 12 pojišťováků venku. Nebyl jeden, ale o to víc mě štval. Takže kdybych tam byl 12, tak tě budu štvát méně, než kdybych tam byl jeden. O mě štval, jako kdybych bylo 12. No dobře, no. Já ti to nebudu rozmlouvat. Ty máš svoji pojišťovackou kvótu. O, moje věci, prosím, děkuju. Oh! Deťák, proč těch gostí tady je tolik? No, tak asi se ti, nebo asi se jim líbíš, no. No, já tam zavřu. Šmejdy. A ty nemáš co zavírat, chudáky. Váha, kvalita 1. Já jsem si nevylepšil štít, čeče. Hele, oni jsou zavření v kopkách. No tak chtějí společnost, no. Chtít můžou. To jejich touhu já jim teda neberu. OK, tady je kulový, dobrý vědět. ale bolí to od nich, ne, že ne, daťák, bolí to od nich. Jsi jasně asociální totiž. Ty už jsi na cestě? Jo. No dobře, no. A já jsem chtěl zavřít kostlivce v místnosti a místo toho jsem zavřel v místnosti se mnou. Není to úplně to pravý ořechový. Fakt? Hele, možná bys tomu nevěřil, ale fakt jako.
Tak. No počkej, tak fakt nebo jako? Jak zněla otázka? Já nevím. To je tak, když hrajeme dlouho, no. Pak to začíná vždycky dopadat takhle. Tak, jako jo, ale... Někdy míň, někdy víc. Každou minutu, co hrajeme, je pokles jednou IQ bodu, takže já už jsem dávno v mínusech. Jo, tak jsi obnovovací byl... hromádka ghostlivců. Jo, tak obnovovací hromádka ghostlivců. Jsi byl v mínusu na hlavní nabídce. Jo, kostlivec s dvoma vězničkama, proč ne, čeče? Ježi, jaký ty kamarády si vybíráš? Hele, ono to je docela mizerný, věříš? Jo, on má ještě normálního kámoše za tebou, za sebou. Jo, tak to pak jo? No, tak aby se nebál. Jo, se bojím extrémně aktuálně, věříš? Ale ty jo, ale on, aby ne. Jo, tak on skrabují. A tak, ale tohle je blbý. On nejenom, že má dvě hvězdičky, on ještě větší, víš, totiž. Ajzlik. Tohle je blbý. Ty jsi našel moji boudu, koukám. No. Ty jsi našel moji bordelovou boudu. Ty vole. Vítej. Je to ta největší, nejhnusnější bordelová bouda, co kde existovala. No, že to je pajzlik surovec, víš? Během vraždění toho jednoho kostlivce jsem se třikrát vyleveloval s kudlama. Tolik zdraví má. To je zajímavý. Naštěstí jsem našel místo, kde místo mě mlátí do zdi. No. Takže já jsem cheatoval, ale hra mi to cheatování povolila. Hele, musíš z toho vytěžit maximum. Jo, to já těžím, to spíš koukám, že ty tam aktuálně netěžíš maximum z blbý situace. No, ty jsi jenom v blbý situaci aktuálně. No, uznávám, mohlo by to být lepší, ale... Mám ale další slutrující jádra, takže eventuálně budeme moct mít další ty... Te... Pece. No, vidíš. Koukám, kde je kostěj, tam je tři další kostěj taky. Ježi, další! Jako těch trpaslíků tam bylo hodně poblíž toho dungeonu. Jako ne, já že ne. Já jsem si povšim. Pokud tam nemáš i kostě, tak jsi na tom zatím dobře, hele. Já hledám vstup do toho dungeonu. On je tam tak jako blbě zalezlej. A jde u té budky, jo? Počkej, já ti ho pingnu na mapě. Je. Je ti zima, daťák. No je, no. Co s tím? Skočí do ohně. Něco se ti na mém návrhu nelíbí? Ajajajajajaj. Tak vítej. Asi jsem ten dungeon našel. Vítej, dva. Stojí to tady úplně za houby, abych ti pravdu řekl. Já teda jako úplně nevím, jestli jsem ve správným dungeonu nebo jo, ne. Jo, seš. Ajajaj. Jenom jsi asi nešel tu správnou cestou, hele, jak tak slyším. To asi ne, no. Hlavně neumři, protože jinak všechno ztratíš tady a budeš muset celou tu cestu jít znova. Za tebou! To si děláš prdel. Čau. Ty... Ale někdo za tebou byl, nevím v čem je problém. Ale tak, jestli tady to je všechno napravo, tak nalevo už to je vybraný. Tak můžeme jít do toho dalšího, co jsem našel. Ty jsi našel ještě jeden, jo? No, já si jenom obleču Getě. No, jenže venku je komplikace. Ale my jsme dva. Proto umřeme dvakrát tak moc. Aktivuji Ektýra. Prosím tě. No, tak jo, no. Ježiš, nemusíš se u toho předvádět. Mě to dělá dobře.
Ona hlavně tady gurská tma, koukám. No to sice jo, ale... Tady je spousta těch zlobivých... Zmetků. Jo, taky. Šaman tady je! No s hvězdičkou! Jo. Okej, Naťák, myslím, že šaman by měl být naše priorita, protože on se léčí. Jo, jo. Je. To je ono, to je ono. Au. A mě neumři. Za tobou je hajzlik. Jo, s hvězdičkou. Dokonce no. Strom na nás padá! Nebo ne? Ne. Ten strom se hodně chvěje. No a to je jedno. Ten strom se hodně chvěje. No. Musím říct, že mě to docela vyděsilo teda. A to nesmí. Počkej, já bordel odložím sem. Nemáš prosím tě dříví? Jo, dobrý, já mám. Něco tam je. Furt nemám všechno kam odložit. No. No, dejme tomu. Ani no, nezavře po sobě. Počkej, tak já taky, ale... Odložím věci. Počkej, já bych si možná mohl opravit moje nesmysly. Jo, to taky budu muset. No, jenže... Jo, dobrý, není ten pracovní stůl moc daleko. Dá se k němu nějak dostat. Jo, to je... To je bullshitu. Je strašnej. Je to strašnej bullshit, ale tam strašně bullshitu. Už pojď na ťák, kde se lohodáš? Kde je ten... Ježiš, já počím. Kde je ten debilný stůl? Tam za těma bednama. Napravo, jde? Napravo. Aha. To je, viď. Ježiš, kýpat 4, co to je za úchylovinu? To vypadá jako rozbitá postel. Co to je kýpat 4, je? Tady je měď? To bys nechtěl vědět. Jestli to není tlačítko na myši, jestli mačkáš 4, tak seš divnej. Jestli vědět, co mačkám. Měď? Kde seš? Tady. Pojď do dungeonu. Jo, to je tenhle ten, jo? No, to je Stonehenge. Koukám, ty jsi furt nepromluvil s Foglem. Akorát jsem si nezměnil postel, takže... Tak neumři, to je jednoduchý, prostě neumři. No. Oho! Au! To je zmetek. Jauwajs. Přímo do žeber. Doslova. Doslova no, taky mě to napadlo. Tady nic, jenom hobička. Zatím bychom měli prozkoumat ty cesty, kde nejsou dveře, aby se z nich nevyřítili gosti. No. Ale furt nechápu, k čemu jsou ty žlutý hoby teda. Něčemu budou. Možná na vaření těch lektvarů, nebo tak? Je, tam to ono to vede dolů. A tam nahoru. Ale tam jsou jenom houbičky. Tady jsou jenom pozůstatky gostiovic. Tak to je furt lepší, než by tam byl živej. Já jsem čekal nějaký porno doupě. Tak to ještě může přijít. No. Nikdy nevíš, co se stane, když vlezeš do cizincovy kopky. No. Pojď prosím tě. Dělej, co ti tak trvá? Proč se tak lohodáš? Prosím tě, v žádném případě mě tam nesmí zamknout s těma kostlicema, jo? To by o tebe nebylo pěkný a bylo by to strašně nefér. Aspoň jako dle mýho úsudku. Já nevím. Ani na to nemyslí. No, to je ono. Já jsem to ani neviděl, já jsem jenom slyšel ten skřip u těch dveří. Já jsem to ani nepotřeboval vědět na to, abych věděl přesně, co se děje. To víš? Ne, jdeme, OK? Koukej toho neka, dobře? Ach jo. Je. Yeah. Tady jsem furt zatím nenašel žádný jádra teda. Rubíny a jádra? Šípy.
Aj. Chlapek! Nenech se uchlápkovat, prosím tě, jo? Nemáš snědený 3 typy jídla, takže nemáš plný zdraví. Já se o to postarám. No jenom aby. Nebo se Kostík postará o mě. Tady je jedno jádro. To vypadá, že s tím dungeonem, kde jsme jich našli asi 5, jsme měli fakt velký štěstí. Protože všichni ostatní měli tak 2, no. A na to, že na jednu pec je potřeba 5, tak to je docela nářez! Já jsem na to přišel! Ty musíš loučit, zapálit skeletona a pak nepotřebuješ světlo, protože ten skeleton hoří a vydává světlo. Jsi strašně výbušná povaha. Ne, já jsem chaotická povaha. No taky. Co to je 2? Jdeme na férovku. Ty blokuj, já je ubudám do žiber. A je to. Furt se ale divím, že nejde sebrat ty kraviny na zdi. No to nějaký význam snad ale asi mi bude. Třeba na to jenom nemáme nástroje. Vzal jsi všechno z té bedny? Jo. To stačí vyrvat ze stěny, Já si taky myslím, tak jako jsou to skeletoni. Oni nemají svalstvo, oni nebudou mít takovou obratnost těch rukou, aby to tam nějak pevně připevnili. Tyjo, že by jenom jedno sultrující jádro. Je docela zlodějna. To nás docela ošulili, no. Tak já už se teda tím pádem nedivím, že dávají těch dungeonů tolik vedle sebe. Co je tohle? Jo. To že já asi jdu? Pozadky kostí si tam nechal. Tak vzhledem tomu, kolik kostí jsme pozabíjeli, tak... Co je tady? To se smetí. Není místo, To je jenom další ten, vlněný plot, který můžeš používat jako štít. No dobře, no, tak pobereme, co je důležitý a můžeme se vrátit dom? Tak asi jo. To zase bude šachování v inventoráři. No to si píš. To bude zajímavý. Nemůžu se dočkat. No. Radši bych se tomu úplně vyhnul, popravdě. Furt nevím, čemu jsou ty trpasličí oči, už jich máme taky 1 120 000. Já vůbec nevím, čemu jsou takový ty kousky tý pici, nebo jako co to vypadá, ale... To je jantár, je to cenný, tak já nevím. Některé ty věci jsou označeny jako cennost, vůbec nevím, jestli tady můžeš někým obchodovat pak, nebo co. Svádí to k tomu dojmu, no. Nejmenší priorita jsou šutry a dříví, protože to kdykoliv můžeme najít i doma. A tak jako můžem, ale... Tam je ta... Drezín. Už jsem ho vzal. Drezína. Tak. Ježiš, já zase hořím. Kde my vůbec scháníme ty šípy z křemíku, ty je kraftíč? Ne. A cházíme. Jsi k dungeonu a tak, že jo? Mhm. Dobře. Jsou tady jedny borůvky, jestli je chceš. Dobře, tak se je neber, no. No kde jsou? V truhle naproti. No. Aha. No. Přesně proto jsem je tam nechal, no. Jo, dobrý. Tak zahoď gatě. Jelen. Vidím jelena. No. Ještě, že jsi tady nebyl. Já to viděl. Vidíš, kam ten šíp tady přistál? No jo. Je to tak, no. Já to chci vzít po pobřeží. On už toho lepší nebude. No, ono to bude jenom a jenom horší, víš. Tyjo, ale kdyby jsme našli, tak mě by se do inventáře vešlo trošku mědi. Prosím tě, pojď sem. Máš u sebe kůži? Máš u sebe ne. Kosti? Kosti, jo. Tak já ti dám kosti a jdou do tvojí kupičky. Máš rubíny? Taky mám. Máš tu divnou pizzu? Jo. OK. Tak si vem tohle. A až najdeme po cestě někde, tak já na to sám trošku rudy. Není tohle ruda? Zkus? Ne, tohle ne. Pak ne.
Co když si budu hodně přát, aby to byla ruda? No když to tak vypadá. To je takový nazelenavý. Šutr. Hm. Je to jenom šutr. Jo. Ono by to asi bylo yeah, rudové. Hmm. Ono by to tam asi jinak bylo napsaný, no. Normálně my budeme mít tý... Víš co, tam je totiž další rudospawner. Fakt? Já tam vidím fialovou záři na obdálce. Rudu já ti normálně ukuchám. Čeče, tady normálně troska hradu na pobřeží, vidíš to? Koukej na to. Ne, no jo. Je, kostiové, to bude další dungeon. Ten se tam ale nějak zasek, chlapec. No tím líp. Tím líp pro nás, no. Ha! Už se odsek, no. Ten má ale ani hvězdičku. Zatím se mě ale tady ty cihly nepodařilo zbořit teda. Hm. Myslíš, že ten kostěj se může unavit? Jo, je to nevím, hele. Já doufám, že eventuálně budeme schopni tyhle velký kameny kostky kraftit. To asi jo. Protože udělat si nějaký hrádek vlastní, jako s ohradou. Hm. Kolik teda máte v Praze hradu? Víc než 4? Oh. Jo. Ty jelen s dvouma hvězdičkama, o čem to mluvíš? Tak sejmout. On utíká. Co kdybychom z dálky zkusili sejmout to trpasličí nesmyslný tamto? Můžem. Jako ono z toho něco odpadává, takže ono by to možná šlo. Jenom musíš mířit zase centiák na toto, no, jak to je daleko. A. Že z toho něco odpadává? Zdá se. Jo, asi to máme. Protože no už to není fialový. Rudům se tohle moc nelíbilo teda. No tak zničili jsme jim asi domeček, no. Tak helej. Pokud tvůj domeček je hromada větví na sebe naházená, tak se o to koleduješ, OK? Pokud je to spawner monster, tak... Pokud tvůj domeček spawnuje monstra, tak si zasloužíš, aby jsi přišel o vlastnictví. Asi jo, no. Tam taky byly nějaký vzácný kraviny. Pradávný semínko, no. A? Nevím k čemu, ale máme. To je v těchto hrách vždycky, no, když sbíráš věci, které ani nevíš k čemu jsou, protože můžou být někdy důležitý, ale většinou nejsou. Ale tak je to důležitý, protože je to pradávný. Přesně. Takže nevíš, co to je, to ještě nic neznamená. Asi na tom něco bude, je. Co pak? Kej na tohle. Počkej, já za tebou musím doběhnout, já jsem sbíral hobby. Ne, já jsem spadnul ze stromu, au. Ježiši. Se mě líbí, jak si odmítáš promluvit s tím Fogle. Ne, já, hele, to co on ví, to vím já taky. Naťák, stoupni si podle nakloněný strom a já ho na tebe vůbec neskácím. Mhm. To bude takový sociální experiment, víš, jestli můžeš důvěřovat svýmu kamarádovi. Hm. To se znám odpověď. Takový ten experiment, víš co, jako když někdo padá dozadu, jestli ho chytíš. Hm. Já bych tě určitě chytil, naťák. Mhm. Já bych tě nikdy nenechal spadnout. Aha. Já vím. Já bych si nedovolil. Ne, ty ve, a přesně, ty by si za komunistů byl první, ty ve, kdo by udával úplně všechny, za všechno. Jo, jo. Taková svině. Já páni... Protože když neudáváš ostatní, tak oni tě eventuálně stáhnou sebou dolů pod hladinu. Ale piču. Vy tamhle paní, vole, Koudelková dělá mejdlo, to se nesmí. Se nesmí. Hm. Paní Koudelková je pěkný gauner. No, rozvrací stát. Přesně. A taky pozvrací stát. To se myslím děje samo. Ne. Tak ne, no. Naťák, znáš nějaký dobrý písničky? Znám a nepovím. Tak kopni do té bedny, hajdaťák nečeká.
Jsou dlouhý schody do Prahy. A cesta daleka. Přes Klamovku to je fůra. Kde vůbec seš? Proč se tak strašně loudáš? Fialky jsou modré, růže zase rudé, Tombert blbý keci, už na furt mít bude. Severní daťák je krutý. Ano, to je, no. Jižní není o nic lepší. Taky se ti někdy stane, že mineš jelena z půl metru? Jo, stalo se mi to, když si bojoval s kostěm. Hej daťák, mohl bys si sníst další kousek? Mohl by. Jež, nesluduj mi to tam. Budu. Proč? To je stalking. No, stalking bude, až nevíde nikdy Stalker 2, no. Ale ticho, vyjde. Absolutně nevíde. Z toho jelena toho bylo tolik. Nepokouším. Proč se loudáš? Já jsem myslel, že jdeš za mnou a to je úředník. Spořitelník. On taky vše oplno, je. Ale on se zase bojí. Tak ho nech se bát. Nechám no, jenom ho teda jednou kopnu do zadnice. Au, už se nebojí. Už jsem přestal bát. Ty jsi na něj moc hodnej. Protože jak uskočil ten hajzl, jo, ty za odkop, aha. Když ho kopneš, tak to je větší disrespekt, než když ho umlátíš sekerou. Tady je maso, jestli na něj máš místo. No nemám no. Tímhle stylu já poputuju domů. Vítečný. No tak ale naleveluješ se, no. To nevadí, že jeden tenhle útok se bere celou staminu. Jo takhle, no. No masé, škoda, ty vedi tam tady Dandelion. Já mám asi taky nějaký kraviny, kterých bych se dal zbavit, no. Železo. Čeče, to železo je tak těžký. Je. 10 jich váží asi 200 kilo. Na jednu ránu nožem! Ten nožík je nejslabší zbraň ze hry. A maso nechá, no. Ty kam utek ten jelen? To se tě bál? Ty jsou všude zapíchaný šípy. On je normálně neviditelný. Ne, před tebou je. To není on, to je jiný jelen. A ten ti taky uteče, ne? Asi jo, no. Já ho zabodnu. Co ty tady děláš za genocidu? No chci kůže! Počkej. Ty si neuvědomuješ jejich podstatnost, pokud se máme dostat do těch hor. No. No jo. Čím, je to nevodí, ježíš další pojišťovák, koho to zajímá? No tak tam já neplavu. Nechci výhodnou hypotéku. To dopadne blbě. Jo, ten jelen ve vodě, co? No, to jsem se taky rozhodne riskovat, no. A tady je na souši. Pojď sem. Pojď sem. Jeden běží směrem k tobě asi. Ne, už zabočil. Koukám, že jsme zahlídli to stejný, jo. To nejde tohleto. Jako jestli na seslání dalšího bose budou potřebovat dvě trofeje, tak jich máme mnohem víc. Co když tam dáš no, víc tak trofejí, ono to sešle třeba čtyři bose zároveň. Do zásoby, no. Ale hra je dobrá. Vůbec. Vůbec. Jedna z deseti, nuda. Příliš moc vody. Příliš moc vikingů. Příliš moc zeleně. Příliš moc barev. Příliš moc zábavy. A... Tyjo, jednou hvězdičkovýho jelena sundáš tím lukem na jednu ránu, to je docela šílený teda, ale. Ale ježiš, no taky malinko OP, no op. Je. Ježiš, malinko... hvězdičkový trpajzlik. Zase po mně hážou pojistky. Protože začíná být noc, no, taky zase tady bude hodně. Oni po tobě hází jsi... klíčenky, promluvíš, reklamní. Jo. Ty z těch jedovatých plastů.
A počkej, tady je měď. Jestli máš ještě místo na kosti, tak tady jedny jsou. Jestli máš místo na borůvky, tak tady jsou a já zkusím vyčutat trošku ty mědi. No jo. Tak mě kryj před pojišťovákama. Řekni jim, že nechci jich hypotéku. Já taky nechci, ale víš, jak to chodí. Tak kolik váží jedna měď? Jedna měď váží 10 nok, 10 kilo. A. Můžu se dívat na tebe, jak pracuješ a smát se ti, že pracuješ pomalu? Ne. Hezky ses propád! A. Ale jak to vypadá v centru Prahy? Co je jako vlastně centrum Prahy, jako Václavák? Taky. Taky, jak jako taky? O těch center je několik. No dobře, ale jako takový to centrální centrum. Ne, tak dobře, co je srdce Prahy? Tak je složitý říct. Orloj? Kde je Orloj? Když tady nemám mapu, tak ti to neukážu a to by to nic neřekne, tak jako co chceš po mně? A ty to máš jako k Orloji daleko? Zas tak moc ne. Co by se stalo, kdybych vylez na Orloj a hodil do něj šroubovák? Ty do něj nevylezeš, neboj. tam není vejtak? Tam, hele, to není tak rozměrný zase, jak se zdá. Ale ještě u Garlova mostu je ta pizzerie. Nevím jaká. Tam byla pizzerie, když jsem tam byl před 12 rokama. Výtečný, no. Ježíš, tak se ptám, ne, tak co je za problém? Tam ty. Na jedné straně, po pravé straně toho Garlova mostu byla pizzerie. Prodávali tam pizzu. Ale může tam být furt akorát jiná, víš, to jako... Dobře, je tam nespecifikovaná pizzerie? Nepochybně. No, ty... S tebou je taky domluva. Kdy jsi byl naposledy u Garlova mostu? Asi 2 roky zpátky? A je teda pravda, že v něm jsou vajíčka? To si píše, jo. Ale ne jako vajíčka slepic, ale vajíčka vyloženě vězňů. Jo. Dobře, já se nebudu ptát na detaily, protože je nechci vidět, ale... Jak často jezdíš metrem? No, je! Jezdíval jsem denně. Jo, před... v dávných dobách, jo, říkáš. No. Když býval svět ještě v pořádku. Když se ještě mohlo, no. Je to syrový trpaslík. Bolí to od něj. Bolí, no. Ale pěkně pomalej teda. A blbej. A to jo, to taky, no. Tak já ho budu blokovat a ty ho zap. Ale to docela funguje popravdě. Ale jo. Akorát vraždí rychleji, dochází mě výdrž. No já už jsem ji taky neměl. Ježíši Kriste. Ty máš to starý sémě, že? Je. Mám no. Taky tady mám šamana. Z tohohle toho jedno vypadlo. Nech mě! Mám takový pocit, že bychom se měli dát na cestu pomalu, daťák. Tohle je blbý. Tohle je hodně blbý. Sám jsi to řekl, no. Já nechci. Sám jsi to řekl, no. Já nechci. Že jsme se na tu blbou měď nevysrali. No jo, no. Tak kdo jí chtěl? Já mám 9 bodů zdraví, mluvče, okej? Ty máš 38. No. Ten jelen nám nakope zadnici. Je, tady to poznávám, tenhle zigurat, na tom jsem byl uvězněnej. Jaký je zase zigurat? Ty nevíš, co to je zigurat? Ale vím, ale... To je jako ale pyramida, jaký? Akorát kdyby si ji postavil v Minecraftu. Pořád si hle nedali pokoj spořitelníci, věřil bys? Oni jsou odolní. Oni to jsou nehorázní gauneři. Daťák, tak tady zůstaň a obětuj se. Ne. Ale potkal jsi v Praze někdy někoho slavného? Jo. Koho? Často herce divadelní. Já jsem tady u nás jednou
potkal toho svěráka a smoljaka. No. To bylo hustý. Kdo je tvůj oblíbený český režisér? Můj je definitivně Zdeněk Troska. Já ti na tohle odpovídat nebudu. Proč ne? Tak já si chci něco dozvědět. Ale v tramvaj často jezdíval ten Oldřich Wiesner. Jo, to neznam. Tady. Víš jak? No jo. Kdo to je Oldřich Wiesner? Hele, herec, představ si to. Má dneska svátek, zavolal jsi mu už? Nezavolal, já na ní nemám číslo. Tak mu zavolej. A proč? Proč ne, on bude rád? No. Ježiš, po tobě jde tolik pojišťováku. Nepovídej. Dělej. To je poněkud absurdní, ne, že ne? Tak mi pomoz. Nepomůžu. Já musím utíkat. Ej, děvka, ty vole, to... O čem to mluvíš? Já nesu důležitější věci než ty. Ty vole. Já mám polovinu zdraví, co ty. Proč nepomáháš ty mě? Ty máš víc brnění než já. Ty seš méně důležitý než já. Ty vole. Nevidím jediný argument pro to, proč bych já měl být ten, kdo pomáhá tobě. Já bych argument měl. Tak chvilku budeme doma, on to určitě přestane bavit po cestě. Jo. Ale zatím mi to moc nepřestalo bavit teda. Tak tohle není moc zábavný, ale... Já se bavím. Au, jsem otrávený, už se nebavím. Mhm. Už to najednou není zábava. Jo jo. Už to najednou začíná být moc reálný. Jak se mění, co ten náhled na věc? Ty máš skoro trojnásobek zdraví, co já, o čem to mluvíš? To neznamená, že chci pojišťováky. Au! No, jenže oni nám přelezou přes tu tvoji tady pěstickou zíťku, víš? Ale piču přelezou. Ježiš, kolik jich je? Nezapomeň, než umřeme doma, nezapomeň si nastavit tady respawn, jo? No, to bych mohl, co? Oni nám to rozmlátí, jo? Ne, oni si dají oraz, snad. Kdo ví, nejspíš ne. Je tam vyvražďuješ. Já se pokouším. Samozřejmě, že jsi uhlídal do blbý bedny, proč jsem překvapený? Zmlkni. Sorry, já se snažím být úmyslně protivný. Ty si to nezasloužíš. Já jsem asi normálně omylem zahodil všechnu tu měď, co jsem načutal. Mhm. Ne, teď já jsem jí dal do pece, já jsem idiot. Proč mi to nepřekvapuje? Před dvouma minutama jsem jí dal, před deseti vteřinama jsem jí dal do pece a už jsem na to zapomněl. No jo no. Zlatá rybka hadr. Jo no. No, tak pojď ty troglodyte. Je tam vymlacuješ. To vůbec není pravda. Oni spinkají. Jo, to jo no. Ježiš, kolik jich tady je? Hodně. Kdo by to byl býval, byl očekával, viď? To je plemení dba tohleto. My máme takový bryskyřice. A budeme mít ještě víc. Au. Tak ono asi nikdy není dost, no. Jo. Takových gožešin máme. Takových gogotin máme. To jo, no. Jo, já mám rozbitou sekerku. Úlovky? V těch bednách, aby se prase vyznalo. Jak to, že mám jenom jedno srutlovací jádro? To je bullshit. Je to bullshit, ale... Tím nesouhlasím. Já nesouhlasím se spoustou věcí. To je hrozný, když nesouhlasíš, že je to jediné, co můžeš dělat, veď? Hmm.
To je svět, na který si zvykej, no. Lepší už to nebude. Volil bys mě, kdybych šel do politiky? Co? Jestli bys mě volil, kdybych šel do politiky? To můj nápad zněl až tak nerealisticky, že jsi musel zeptat na co? No tak jo, no. Tak to já beru jako odpovědnou, co mám s tebou dělat? Já bych tě volil benzínem.